Kapitola 0 až 15a, strana 11, cvičení 4. Přečteme si zadání: Prohlížej a vymaluj podle osy. Tak podle osy jsme ještě nemalovali Matýsku, Jak se to dělá? Poraď. Prohlížej? Ano, vidím tady červený čtvereček. A teďka vymaluj podle osy. Co to je? Ano. Te Aha! Ve stejném řádku, stejně daleko od osy je tenhle ten čtvereček, tak já stejně daleko od osy musím namalovat jiný čtvereček, aby to bylo podle osy. Osa. Mhm. Tak se jdeme na to podívat. Takže já, když budu mít tady, tak podle osy, ano. Jako kdybych to podle té osy přeložil ten papír a obtisknul. Ještě zkusím. A co když budu mít takhle dvě. Aha. Jo, tak tomu začínám rozumět. Já si to ještě vyzkouším. Tak, třeba podle osy. Tady v tom řádku jedna, jeden čtvereček prázdný od osy tak je tady. V tomhle řádku k ose, tři, takže ještě tři. Takhle a tady. K ose dvě. Takže až tady. A ještě tady u osy dvě. Tak, překlopíme to. A máme to dobře. Výborně. Ještě si to zkusíme. Tak. Co? Jú tohle. Takže tady jsou tři. Potom dva sloupečky od osy. A zase tři. A zase. Máme to správně překlopit. Výborně. Máme to správně tak si to ještě zkusíme, jak to máme v učebnici. Takže v učebnici máme tady takhle políčko, tak zkontrolujeme to. Ano, tak to máme dobře. Dáme ještě, potom tam máme takhle dvě políčka vybarvená, takže podle osy jsou to tadleta. Ano, tak to je také správně. Potom tam máme takhle dvě přímo u osy, takže to by mohla být tato dvě políčka. Výborně. A ještě tam máme tři u osy. Takže to by mohla být tato tři políčka nakreslená podle osy. Výborně. Výborně. A jdeme na to. Tak. Osa. Tady je řádek. Červené políčko je jeden sloupeček od osy. Takže jeden prázdný a sem. Tady dvě políčka, jeden sloupeček od osy. Takže od osy zase vynechám jeden sloupeček a mám to. Tady přímo u osy, tam to byl obdélník a najednou to mám čtverec. Hm? Zajímavé. A tady přímo u osy. Tak, docela náročný úkol. Záleží na vaší přesnosti, jestli se vám ho dobře podaří vypracovat.